30.6.2012, den po mých 12. narozeninách, jsem vydal své první video na YouTube. A dnes je to přesně 5 let od jeho vydání. Dámy a pánové, vítejte na mém kanále. Mé jméno je Huňáč a zaměřuji se na průběh vzniku videoher. Dnes jsem tu ale u videa trochu speciálního. Podíváme se totiž na to, jak vznikal YouTube kanál Huňáč. Takže nazdar lidi. Vítám vás v Aleji Huna. A dnes bych vám chtěl ukázat Minecraft. Je to můj první let's play. A tento let's play zaměřím spíš na začátečníky, přímo jak rozkutat kostku a takovéhle. Kvíle. Věřte nebo ne, i pro mě je záhadou, proč jsem vlastně začal natáčet. Pochopte, bylo mi čerstvých 12 let, nepamatuji si, co mě k tomu přesně vedlo. Pamatuji si ale jiné podrobnosti. YouTubeři jako například Minecrafták nebo Minecraftbox začali získávat své první stovky fanoušků. Nejpravděpodobnější proto pro mě byla chuť po něčem podobném. Řekněme, že jsem chtěl, aby mě poznávali lidé, abych vytvářel videa pro lidi a oni na to reagovali. Proč jsem ale vlastně pokračoval, i když úspěšnost byla mizivá? Bude to znít divně, ale ani tuto podrobnost si nepamatuji. Ale přece jenom něco mě k tomu vedlo. A i když jsem zahodil veškerou možnost úspěchu v minulosti, dnes tu pořád jsem a vy mě právě teď slyšíte. Něco mě muselo motivovat a stále vracet dech k tomu, abych mohl tvořit dál. Něco mi muselo dát víru, že to, co dělám, nedělám zbytečně. A když na sobě budu dostatečně dlouho pracovat, tak dosáhnu svých snů. Něco mi muselo dát motivaci, abych tu teď dnes stál a má videa viděl stovky lidí. Neřeknu vám, co mě k tomu vedlo v minulosti, ale co mě k tomu vede dnes. Mojí motivací je nadměrná možnost kreativity, možnost rozvíjet svoji mysl a své sny. Motivuje mě být pánem všeho dění, motivuje mě projev vlastního názoru a to naprosto bez omezení. Motivuje mě radost a úsměv, který rozdávám. Motivuje mě vděk, který vkládám do videí a který se mi zpětně vrací. Motivují mě lidé, kteří ve mě věří a podporují mě. Dokonce mě motivují i lidé, kteří si ze mě dělají srandu a nevěří v to, že dosáhnu svých snů. Celý můj YouTube kanál je výsledek mé motivace. Ahoj, moje jméno je Ondřej Gašík. Od včerejšího dne je mi 17 let a už 5 let vytvářím videa na YouTube. Zjistil jsem důležitou věc. Ať se ti to líbí nebo ne, ať to zní sebehloupej, tvorba videí a nejen to, ale taky všechny tvé sny nejsou pro každého. Buď to vzdáš, nebo budeš bojovat a jednou dosáhneš toho, co si doopravdy přeješ. Já jsem zvolil cestu boje a i po 5 letech se nehodlám vzdát, dokud nedosáhnu svého přání. Bojuj i ty, jelikož v dnešním světě se sny doopravdy stávají realitou. A co vy, jaké jsou vaše sny? A bojujete za ně? Napište mi to dolů do komentářů. A to je vše, co jsem vám v dnešním videu chtěl říct. Doufám, že i nadále mi budete podporovat. A já se s vámi loučím a u dalšího videa se opět uvidíme. Zatím, čus.